V důsledku silných mrazů zemřelo v Praze už několik lidí bez domova. Vedení magistrátu hlavního města Prahy proto spustilo mimořádná opatření. Tak by to mělo být koordinační centrum, které bude poskytovat centrum sociálních služeb, pak v tuhle tu chvíli ubytovací kapacity v ubytovnách v nočním provozu pro zhruba 300 lidí. Pak by to měla být prodloužená doba nízkoprahových denních center, tak aby lidi mohli z těch nízkoprahových denních center přecházet do těch nočních kapacit a nemuseli být venku v nevyhovujících meteorologických podmínkách. V rámci těchto opatření budou posíleny terénní týmy, které budou objíždět místa výskytu lidí bez domova a poskytovat jim nutnou pomoc. Mělo by s nima pracovat, motivovat je k tomu, aby navštěvovali zařízení, která máme k tomu zřízeno, ať už ty ubytovací nebo ty denní centra. A dalším faktorem je mobilní rozvoz stravy, který chceme provozovat taky během zimního období. Od 1. prosince budou mimo jiné platit i mírnější pravidla pro přijetí do nocleháren. Oproti běžnému režimu budou více benevolentní. Takže člověk nebude platit vůbec nic, všechny služby jsou zadarmo, může přijít i v mírném stavu podnapilosti, nesmí být ovšem ve bezpečný sobě nebo svému okolí a nemusí se prokázat žádným průkazem totožnosti. To na ulici nejde spát. To je takový polospánek, to je mikrospánek. Stojí to za prtu, řeknu. Letos už mi umřelo na ulici 8 kamarádů. A pokud dostane čaj nebo kafe a někdo mu do toho dá rum, jeden rum, tak on za to nemůže, aby kvůli tomu ho vyhodili a on mrzl potom celou noc na lavice, že to je blbost. V současné době je k dispozici 700 míst k přespání. Podle ředitele Centra sociálních služeb Tomáše Jána je Praha schopná v případě nouze tyto kapacity výrazně navýšit, a to pomocí stanových modulů a denních center, která by přešla na noční režim. David Vilček, Televize Praha.